Ještě před začátkem videa budeme moc rádi, pokud nás podpoříš odběrem a zvonečkem, protože to je to nejvíc, co pro nás můžeš udělat. Tak jo, užijte si hezky video, jdeme na něj. Čau, dyslidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj, já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dneska tady máme vyšel nám nový updatíček, Barunko, z dvojky peťáků, po 14 dnech jsme se dočkali, lidi, a jak jste si boli širou? Ahoj lidi, to jsem já, váš Mickey Mouse. Maru, vyšel nám updatíček, ty Oh, come on, Dad. That's boring game, can we play something else? No? Jestli jste vůbec někdo Maru se rozuměl, je to napište do komentáře, já na to dám srdíčko. Wow, tak to tady nový. Miluji tyhle ten Hogwarts. Wow, kolik má tohle Česka. A možná lidi jste si všimli, je tady. Možná zajímá, kolik těží. Těží 40. Máme něco zlatého, že bychom si tady proměnili. Potřeboval bych možná jednoho nového dromedára. To tady není dobře, takže dromedáry nemáme. Co tady koukáte? Tak a my se jdeme podívat, co tady je novýho. Měla by tady být tato nová čestka. Přibyl nám, jak se tady můžete všimnout, nová ikonka. Co milujeme s Barunkou? Všichni to napište a dejte tam 500 lajků a prostě nás odebírejte. Je tady trading prostě. A je tady trading, ale jediná věc prostě, která je teď u tradingu. Vy, když nemáte VIPčko, nemůžete poslat trade. Takže jenom lidi s VIPčkem můžou posílat trade. Ale samozřejmě VIPčko si můžete odemknout hraním, takže když se vám to odepne, tak můžete hrát. Já jsem ráda, že nemusím hrát. Tradovat. Já jsem taky rád, že nám tady hnedka každý hned neposílá prostě trady a mají to jenom prostě VIP hráči zatím. A myslím, že i to tak zůstane, protože Preston to říkal, tady to máte napsaný. Trading je prostě pro VIPčka, pro membershipy, yes, a koukám, že auto, pets nemáme pořád udělaný, takže ty coiny pořád budeme sbírat sami. To je, zem se pojď, kolik má ta mega velká truhla, wow, mega velká truhla, máme si takhle, mega velká truhlo, jak si krásná, tak a pojď, ty to má 55 milionů, já tady si dá. Proč nefunguje to taky, jak fungovalo v jednice, že tam prostě můžete zmáčknout a doběhnout tam všichni mazlíčko. A přesně tak. Kolik to má? 35 tisíc. No. Nevím, jestli se mi tady chce čekat na to. Mě taky ne. Asi ne. A, nějaká holka tady něco proměnila. Ne, teď si po něco přišla určitě. Jo, jak tady má ty draky. Pokémony. No nic. Pika, lidi, zase jsem ten, co jsme chtěli s Barunkou, aby jsem dal. Aby jsem dal. O, co to je? Teď za zářivou čestku. Wow, Shining. Kolik mají? To má 3 miliony. Zbláznil. Wow, on jsem přidal nový čestky. Jsou tady huge velký čestky. A plus jsou tady tyhle ty malinkatý, ještě jsem viděl nikde. Tady je další zářivka. Oh my god. Mohli bychom se pojít zatím do tajné místnosti, když oni to tady čiždějí. Okay. Lidi, trošku mi závidíte ten hoverboard, co? Že se tady můžu takhle, chtěl jsem říct, lítat a nikdy nespadnu, ale ještě se to nedořekl, protože vy víte, co se stane, když já tohle řeknu, ano, většinou spadnu prostě. No nic, lidi, se pojádá, jestli jsem hledal taky mega huge česky. Ne, tady jsou ty malý. Proč? Že tady je obrovská za 35 milionů a tohle to má 3,5 milionů. Dobrý, tak tamhle to vypadá, že nám jí kloučkové za chvilku dotěžejí. Uí, protože my potřebujeme penízky, je otevřený určitě nový svět a my potřebujeme prostě, musíme ho otevírat. Tak jo, já to tady na chvilku střihnu, jak mám krásný ty uši, co? Líbí se vám to? O, jak máte krásný uši, pane Tno. Vy jste, ahoj děti, to jsem já, váš Mickey Mouse. No nic, my s Barunkou počkáme, až se to dotěží, až to budeme mít, tak se půjdeme podívat na další svět. Tak lidi, máme nějakých 600 půl milionů nás bylo. Je tady Venda, koukejte, Venda hraje. Venda má naše vánoční limitovaný to svetříček, který už se neprodává. Ale koukám, že Venda taky soutěžil a dal krika. A, takže máme oba na štít. Teď ještě jsem nepotkal nikoho takhle se štítem. Super, Vendo. Tak lidi, pojďte, kolik nám to přidá? Máme 3,5 milionu, tady koukám. Tak mohlo by nám to aspoň tak půl milionu, by bylo fajn. Jo, to by bylo. A ještě kdyby se nám to ty mazlíčkové znásobily třikrát, to by bylo super, bychom si mohli sebrat. Jsem zvědav, jestli tam bude ta tečka, nebo nám to rovnou přibyde. No. Tak se to dozvíme za 5, 4, 3, 2, 1. Tak to je pěkný lidi. Sezbírej to. Ohohoho, a ještě jsme dostali extra slůteček.
Takže jsme dostali milion, jsme dostali z téhle Česky, což je hodně na pohodu a my letíme prostě se podívat na ten nový svět. Au. Ale se... tam nedoleší. Tam doletí, dobračí, dopojdu. Dojdeš. Dopojdu po nohách, se říká česky, dopojdu. Dojdeš. Kdo si myslí, že Barunka umí hůř česky než já? Tak tam napište, Barunka umí líp česky než tatínek, protože správně je to dojdeš, ne dopojdeš. Dopojdeš, co to znamená? Se Mazíčkové, pojďte se pomalý hrezně. On ten skate. Přidal jsem vůbec, se nepověděl, jestli nepřidal něco nového do těch odměn. No. To se musíme pak čínout. Ne, to je špatný, tohle to myslím, že... Ne, to nedojí. Tady odsaď mám to černáčka. Jo, vidíte, tam mám otazník. Tak jo, mám, ale sněhuláka se mi nepodařilo získat. Bohužel. To nic. To se stává. O, kdo tady je? To je něco novýho? Ne. Takže ty česky mega dobrý jsou jenom v tom, jenom v prvním světě, což je fajn a dávají fakt hodně, takže se vyplatí být v prvním světě jenom, no. Už kápu, ještě jedna přece. On nepřidal novej ten? O, lidi, možná on, je vevnitř. On nepřidal novej, novej teleport do nového světa? Cože? Desert je pro všechny, koukám, ale nepřibylo novej svět? Co to je sakra za update, na který jsme čekali? Takže lidi, on jediný, co udělal, je, že jsem dal trading pro VIPčka a tady něco přidal? Ne, tady nic nepřidal, tady je to pořád stejný. A... prostě, kámo, prestne. Hele, buď mě se směla to úplně vyprdnout, prostě dělat takovouhle nedodělanou hru, prostě. Jo. Barunku už to nebaví, vůbec takováhle hra. Blázně. To je poslední epizoda. Jo, to je poslední epizoda s Barunkou, protože Barunka už to hrát fakt jako nebude, že jo. Jo. To tady fakt není nic novýho. Ještě se sem nemusel jít normálně pěšky. No nic, tak když jsme tady, jak si zkusíme otevřít něco z nejlepšího vajíčka. Bych chtěl to slimáka. Já taky. Pár už pojď. My se tady trošku máme nějaký love, tak tady všechno teďka utratíme prostě. Ne, desert kočky, pořád nám to dá, už měl jsem rád kočky, ale nestáším je, když to dává pořád desert kočky. No aspoň ty vembloutky, ty potom těžejí docela hodně, ty těžejí pak 30, když z nich uděláte zlaťáky, takže to je fajn. Kolikátka? To je 8. Ale neměl jsem snad ještě nikdy, já nemám toho Liona nemám. No, toho nemám, prostě nemám Liona, já bych chtěl Liona, Varu. Snaž se na Lylona, Lylona, Lylon. Lion. Mňouvajska. Prostě písečná mňouvajska. Jsem myslela, že chceš říct včelka. No a já pak asi nechám běžet normálně, to vám střihnu už bez Barunky, že zkusím vytěžit tu mega česku, co tam je. Ale ta trvá takových 20 minut. Iu, ale mohli bychom si udělat tyhle ty. Ale ty možná pro mě jít nejdou, jedny z nich pro mě jít nejdou. No, vždycky v každém vajíčku nejde. Neměli jsme lva, ale neměli jsme slimáka nikdy. A pavouka? Pavouka už vůbec, ten je fakt jako vzácný, no. Nevadí, máme ještě 3 miliony Barunka. To tady celý pro gamblí prostě. No to tady zahraje celý. Ne, prostě ani jeden lev prostě. Mě zajímá, kolik ten lev dává. Stejně mi dává málo jako. Ne, prostě nejde to lidi, nejde to. No ale tak aspoň budu mít 40-kový tyhle, proměníme si pak ve zlaťáky ty dromedáry. A můžeš se taky zkusit? Jo. Díky. Jau, Ajska, prosím jedno slimáčka, udělej mi radost. Prosím, slimáčka, moc chceme slimáčka. Ne, prostě, mňauvajs. A dám asi někomu trading a dám všem mňauvajsky. Točko, natáčíš? Natáčím. A budu tady tancovat ještě do toho. Jo, ale tenhle myslím, že fakt nejde proměnit. Víte, jak ty to tam dávám u toho vajíčka, jo? Je to není vidět. Aaaa, tak dejte pryč to vajíčko. Mňauvajs. Ale víte, jak si to tady dávám, lidi. Snad dřív padne sněhulák, než něco jinýho. No. Kdyby padl z tohohle vajíčka sněhulák, to samozřejmě nejde, že? Ale to je dobrý, mňauvajs. Tam je právě jenom ty jedničky, jednička je mňauvajs? Jo, jednička je mňauvajska, takže to padá voda. No nic, ještě to vypadá, že máme na nějakých 10 vajíček. A jdeme pak těžit tu mega česku, ale já si proměním ještě ty dromedárky. Ty dromedárky chtělo víc, my jich máme málo. Kočky jako super, ty jdou proměnit ve zlatý.
Ale těžej málo, prostě já potřebuji dromedáry. Jo, čím víc dromedárů, ať je tam ta 100% šance, aby nám to nezmizelo, protože jsem proměňoval, měl jsem tam 70. A prostě mi to sežralo a prostě ne. Jako to mašina udělala. Já má, sežrala mi to. Úplně. Tak, pojď. Prosím, mám poslední milion, dej mi slimáka. Nebo tu černou vdovu. Ne, nedáme. Tohle je dobrý, tohle je aspoň tohle je fajn, ten proměnit jde, myslím. Prosím. No, kdybych si udělal 4 dromedáry, tak jaký je mazlí. Třeba mám nějakých těch 9 mazlíčků máme, nebo kolik tam je barů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak lidi, poslední 4 vajíčka, možná 3 jenom. Ne, prostě ne. Prostě ne. Ne, barůnko, dneska. Ne, já už jsem myslel. Pojďte. Panther, pojď, poslední vajíčko a já pádím pryč. Yes. A letíme na spawn k velký truhlice. Tam si proměníme zlaťáčky. Tu. Hledal mě někdo? Halo. Ne, ale tady není. Co? Jo, dobrý, fuj. Jsem myslel, že znovu zmizela. Tak. Jo, pojď. Vy jste mi ještě nikdy nepadli, je to 85% šance. Jo, to ještě totiž zlatý nemám lidi, takže jsem moc happy, hrozně moc jsem rád. Tak tyhle si taky proměníme na pohodu. Ještě tam můžeme něco risknem, pojď, dej mi za 63%. Ne, zmizeli, ale mám nový zvířátko zlatý, kde jsi? Kde je? Tady ona, že jde? Jo, Bobcat. Jo, super, je nejsilnější síle těch, takže ahoj, jdeš pryč, tučňáku. A ty jdeš taky pryč a jde tam dromedárek. Zbyl mi tady 24, tak ho tam zase vrátíme, protože 24 je nejsilnější. Super, máme to. Čau, co tady koukáš? No a lidi, já se s barunkou a s vámi loučím. Já tady jdu mačkat tak a mám tam všechny mazloně. Těžíme mega čestku, koukejte se. Ježiš, to mi připomíná, jak tam byla v té poslední, viď? Pamatuješ si na ní? Ta Dominus Česka, nebo kde to bylo? To byly dobrý časy. Tak jo lidi, my se s vámi loučíme a já vám pak ukážu jenom, kolik tam prostě padlo penízku. Mějte se krásně. A mějte se krásně. Ahoj. Čus. Tak jo lidi, máme tady poslední 1,5 milionu. Jinak zdravím všechny do videíčka, je tady on Love Philip. Tak jo lidi, blíží se nám poslední 1,000,000 týhletý truhličky. Zdravím všechny do videíčka, co tady jste. Ahoj, ještě já se klobobějnu. Čau kluci. Kdo tady ještě je skovaný za truhličkou, ať tam jste doopravdy úplně všichni. Já jsem jediný, kdo má tohle černý zvířátko. Asi ano. Tak pojď na to, posledních 400 tisíc, jsem zvědav, kolik za to dostaneme, mám nějakých 63 tisíc, protože jsme všechno utratili za ty vajíčka. Drc, blížíme se a je to tady. O 500,000 nám to dalo. No to myslím, že jsme dostali za tu malou víc, ale dostali jsme XPS. A co je zajímavý, koukám, je tam přidaný bar, ten myslím, že je do 150, na tom jsme se úplně zapomněli zmínit. Takže tady máme asi budou víc světů, který budou dražší, takže sbírejte určitě teďka zase XPS, protože se určitě budou hodit. No a to už je doopravdy všechno. Tak jo, mějte se krásně. No a já se jdu podívat, kde je nějaká ještě tato zářící truhla, protože ta dává doopravdy víc než tato, kterou jsme tady teďka i těžili prostě. Ale koukám, že tady není absolutně nikde. No nic, škoda.